Ahoj, jsem tady ještě jednou s Moon Patrolem, protože bych chtěl zmínit ještě jednu zajímavost, co se týká toho samotného auta, protože ono má svoji vlastní fyziku, ač to tak na první pohled nevypadá, jestli se tomu dá říkat fyzika, nebo nějaký technický chování, protože mohlo by se zdát, že je to normální auto, který nějaký sprite, který se posunuje jenom po nějaký jednotvárný krajině, ale není to úplně tak pravda, protože když se na to podíváte pořádně, a potom ještě v pohybu, tak každý to z těch kol, co tam má, kopíruje přesně ten terén, po kterým jede. To znamená, že ta hra musí detekovat na každém kole vejšku té kolize s tím terénem a podle toho upravit polohu toho auta a zároveň díky tomu upravit i vejšku celý té kasle toho auta, jak má být vysoko. Protože kolo samozřejmě nemůže jít 2 metry dolů, může jenom kousek. Samozřejmě nahoru taky nemůže moc vysoko a podle toho průměrně se hejbe celý to auto, který se ale nenaklání, který je pořád vodorovně stejný. To je jedna zajímavost. A druhá, která z toho plyne, je to, že díky tomu, že ty kola mají právě svůj nějaký doraz a že ta kasle se nenatáčí nijak, je furt vodorovná, tak tady nemůžou udělat nějaký šílený kopec nahoru nebo dolů, ale musí dělat vždycky ten terén sklopený nebo vyvýšený tak, aby to ty kola pobrali, aby tam nevisely ve vzduchu, anebo aby se nezarážely zase do země. A to jsou takové zajímavosti, kterých si normální člověk, normální hráč nevšimne, ale přesto to tam museli řešit a vyřešili to pěkně, že to opravdu kopíruje ten terén a funguje to správně. A museli tomu podřídit i ty levely, které musí mít mírný ten terén, mírný ty díry. A můžeme se ještě podívat, jak to vypadá teda v praxi, když to odpauznu. Ale to bych si asi musel označit to okno nejdřív. Takže takhle. No jak je to rychlý, tak to nejde moc poznat. No a tady, když spadnu do díry a zabiju se, tak to je jediná animace, kde se ta kasle natočí vlastně. Ale je vidět, že ty kolečka opravdu kopírují ten terén. A ta kasle podle toho, jak jsou vysoko, se vlastně upravuje. Tak. Tady je to zase vidět, že to přední kolo je dole, v prostřední jde nahoru trochu. A prostě tak trošku jako v reálu, i když je to hodně přitažený za vlasy, ale opravdu to bere v potaz ty nerovnosti. No to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct ještě. Takže čau.